Takže nazdar lidi, já vás zdravím vašeho videa a jak jste na první pohled mohli poznat, konečně mě asi po 2 týdnech došel beta key k Hearthstoneu. Z Hearthstoneu budou určitě videa, ale prvně musím jaksi přijít na vůbec podstatu té hry. Já jsem to vůbec, abych se přiznal, vůbec jsem to neskoumal a vím, že to jsou jenom jakýsi kartičky s tematikou WoWka, že tam máte různý, můžete si dělat balíčky, prostě karet, můžete hrát proti hráčům, proti počítači a takhle. Ale jinak jako o tom nic moc nevím. Hrozně se na to těším. Dneska to bohužel asi teda nevyzkouším, i když možná večer, jelikož jdu vlastně teď na premiéru Hobbita. A tak no, takže tohle to by bylo jenom takový informační video a jak jsem teda řekl, videa z Hearthstoneu budou určitě. Takže ode mě tohle to pro zatím všechno a zatím zdarec.